Předtím jsem 2 roky pracoval jako třídní učitel 4. a 5. třídy a do toho jsem vlastně vedl volnočasové vzdělávání. A pak mi pan ředitel dal tu důvěru, nastoupil jsem jako zástupce. Nejdříve jsme vlastně pracovali společně s paní Michailou Gassior a poté jsem převzal tu agendu sám a teď jsem tady sám jako zástupce. Ale pro mě je vlastně velký svátek, když můžu jít a suplovat třeba na prvním stupni, protože jsem prvostupňář, to si moc užívám. A jinak mě vlastně baví ta každodenní interakce jak s pedagogy, tak s vámi žáky a i s rodiči, protože rodičové jsou také důležitou součástí. V těch školách se musí začít úplně u toho, co je nejdůležitější, a to je vlastně to, aby ty děti vám měl kdo učit, dělal to rád, byl ty za pedagogii. To adekvátně zaplacen, ale potřebujete tým úklidový. My máme v AMOSu velké štěstí, že máme skvělý tým na úklid, skvělého pana školníka, ale dovedu si představit, že spoustu škol s tím má starosti. A samozřejmě i my to financování musíme řešit. Všechno má své mouchy. Ta budova je velká, krásná, architekti navrhovali s tou nejlepším vizí a nejlepším svědomým vědomím, ale určitě jsou tady místa třeba, jako je naše kancelář, kde se nepracuje úplně komfortně. Takže my pracujeme na tom, že bychom chtěli trošku lepší podmínky, kdy opravdu je jako velké horko a tak, ale to se všechno jako zvládá. Na tento školní rok chystáme celkem milá překvapení, řekl bych. A pro vás jako žáky a vlastně i pro náš tým, pedagogický i nepedagogický, bude novinkou to, že vlastně věřím, že během září vznikne nová venkovní taková učebna, kde vlastně bude IT věci, meteo, stanice, potom tam bude fotovoltaika, různé pokusy, takže žáci budou moci jít se učit ven a vyzkoušet všechny tyhle technologie.